My jsme věděli, že tady to bude těžký utkání, že ten Vyšehrad prostě hraje hezký fotbal, to jsme věděli, hrajou po zemi, mladí kluci, běhaví, takže jsme na to jako byli připravení. Trošku nám dělala problém ta umělka tady a nebyl jsem spokojený s naší hrou, jakoby nakonec jsme to teda dotáhli do vítězního konce, ale soupeř hrál dobře, to musím hodnotit, jakože hrál dobře. Zaplať pánbu se nám podařilo vyhrát, i když to bylo hodně těžké. Ty přechody dopředu, ty rychlé breakové situace, co jsme tady chtěli hrát, tak se nám dneska nedařily, bylo to nepřesný. Takže spoustu nedotáhnutých situací, 3-1, 4-2 a tak dále. Nepřesný přihrávky, mohlo to být i víc branek, ale taky jsme mohli i inkasovat. Myslím, že to bylo v obou straně docela hezký utkání, takový bojovný, takže my jsme spokojení, že jsme získali 3 body a to je pro nás podstatný a ta hra se musí samozřejmě zlepšit. Tak si myslím, že to mělo dobrou úroveň na A třídu, líbilo se mi to z obou stran, bylo tam hodně dobrých fotbalových věcí, kombinační věci. Z mýho pohledu by ale tomu zápasu asi odpovídala remíza, protože jsme nedali 3 nebo 4 obrovské šance. Za stavu 1-0 hlavně jsme tam trefili i tyč, ale řeknu, že máme mladý tým a kluky pochválím, protože se mi to líbilo, že jsme se dokázali i přes zahuštěnou obranu bráníka dostat do několika velkých šancí. Tak určitě jsme viděli, že dneska to bude těžký zápas, bude rychlej, protože jsou mladí a důrazní a taky se to projevilo a měli jsme co dělat s tím, aby jsme dokázali sítit vlastně po 2 standardkách 2 góly. No. Jinak jsme se poněkud vždycky zbláznili v útoku a do defenzívy nás občas překvapili, ale šlo to, jak zvládli jsme to na 100%. Ten přechod do tyhletý skupiny, hlavní důvodem bylo to, že kluci nechtěli už jakoby furt opakovaně, věděli, že první kolo Slivenec, další kolo tohle a ty dále, že se to furt opakovalo a hlavním důvodem bylo to změna těch soupeřů a takový prostě taková, je to takový, byl to takový motivační spíš prvek. Asi je vidět, že to udělalo dobře, protože jsme chtěli nový soupeře, který prostě už pořádně neznáme a který neznají oni hlavně nás, takže. Já si myslím, že asi ta Uříněmes tam bude asi největší konkurentem. Ale můžou tam být samozřejmě i další týmy. Neznáme tyhle ty soupeře moc v tyhle ty skupině, i když se jezdíme koukat, ale myslím, že největším soupeřem bude asi Uříněmes. Nemáme ambice prostě hrát přebor, protože si myslím, že pro kluky, co vylezou z dorostenecké ligy, tak je A třída tak akorát zatím. Když by si to sami vykopali, tak pak samozřejmě to má hlavu a patu, aby tu soutěž hráli a de facto dneska to i ukáže. Vlastně 2 góly jsme dostali po 2 hrubých chybách a ty hrubé chyby jsou vlastně nerozvážnost mládí, takhle to řeknu. A tím doplněním těch zkušených hráčů, kvalitních hráčů, si myslím, že prostě i co se týče přípravy, měli jsme přípravu, kde jsme hráli s 6 přebodovými týmama, 6krát jsme vyhráli, takže to už jako by naznačovalo, že nějaký ten prostě asi o ten postup se hrát bude. Cíl nemáme žádný. Chceme určitě hrát v horní polovině tabulky a bylo vidět, že dneska to utkání bylo vyrovnané, takže Bráník tu soutěž vede, má tam i zkušený kluky. Někteří hráči určitě mají na vyšší soutěž než je A třída z Bráníku. Hlavně kapitán se mi hodně líbil, to si myslím, že to je hráč, který by určitě mohl hrát minimálně divizi a jsou i starší, takže některé ty věci dobře umí řešit a jsou vyhranější v něčem, takže já řeknu, že ještě jednou to zopakuju, že jsem spokojený, protože jsme fotbalově i kondičně, to se nebavím vůbec, tak jsme byli minimálně stejně dobří jako Bráník. Postup je jasný cíl tentokrát, prostě tenhle ten rok je daný, že prostě na ten postup jdeme a i se to doplnilo, ten kádr, na to, aby prostě na ten postup bylo. No.